to chtěl zkusit, když už to pořádáme. Libore, pojď, ukaž nám, co je v tobě. Nenesal jsem to na slovně. Jinak je to náš pravý proudář. Absolvoval 85 soutěží. Pojď, Libor. Mám tady poznámku, freelancský fotbalista, ale vím, že hraje za Metylovice, pokud se něco nezměnilo. Super, pojď. Po Liborovi Petr Durčák, Orlové město. Super. A potom jeden náš šlapaný kůň, jménem Tomáš Montor z Prchalova. Pojď, Libor, pojď. Pojď, 54! 58! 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 58